Dnes to byl pravděpodobně poslední zápas Trutnova v domácím prostředí. Jsi spokojený s tím, jak se prezentovalo domácí družstvo? V určitom zmysle áno, ako samozrejme môžeme to tak rozdeliť na výšku skóre alebo na ten rozdiel, čo poviem to tak, je to také priateľné, aj keď sa to možno ťažko hovorí, ale myslím, že sme dali nejaký ten maximum fokus aj všetko, čo sme si povedali po tom prvom zápase, že čo chceme dneska na tom domácom prostredí aspoň do toho vhupnúť a keď sa nám zadarí niečo, nejaká strela, tak aby sme boli chvíľu možno vo vedení, to sa stalo, potom ale samozrejme USK pritvrdili logicky a tam to potom ušlo a tie nožnice sa už roztvárali viac a viac, ale mali sme nejaké svetlé momenty a som rád za to. Áno, pravdepodobne posledný domáci zápas, ďakujem divákom za celú sezonu, že nás pozbudzovali a bolo to cítiť v tých zápasoch domácich a verím, že aj keď takouto nejakou prehrou, vyšším rozdielom, ale aspoň trošku radosti sme im spravili a ešte raz im ďakujem a všetko dobré im prajem teda. Tak prekvapil vás Trutnov tým začátkem? Tak prekvapil Trutnov a tým, ktorý je bojovný, je dobre kaučovaný, tak tým pádom ako nebolo to nejaké prekvapenie. Skôr bolo prekvapenie ten náš výkon, ktorý sme podali v prvom polčase, čo nesplňalo štandardný takého kvalitného týmu, ako sme my. Takže ten prvý polčas bol taký, ako bol. Druhý polčas už bol ale plne ve vašej režii. Áno, tak myslím si, že ten prístup bol diametrálne odlišný. Koncentrácia na každú činnosť bola iná. Tam sme už plnili to, čo máme a naša sústredenosť bola taká štandardná. Nebola výnimočná, ale bola štandardná, za čo sme radi, ale si myslím, že v tom druhom polčase je to presne výkon, ktorý my máme podávať v takýchto zápasoch. Tak jak si ti nezhrála proti takhle silnému soupeři? Tak určitě jsem pozbírala cenné zkušenosti. Byli jsme teda po dvou zápasích, takže to bylo trošku znát, ale jsem hrozně za to ráda, že prostě můžu si zahrát proti takhle prostě dobrýmu celku. Dnes navzdory tomu, že byl proti nám velice silný soupeř, ten nejtěžší, který může být v České lize, tak diváci ohromně fandili a přišlo jich i hodně. Jak to vnímáte? Je to prostě hrozně dobrý, chodí jich hrozně moc, jsme za to hrozně vděční a ještě bychom jim takhle tím chtěli fakt poděkovat, hrozně si to uvážíme. Zeptám se, co se dělo v šatně o poločase USK? Dostali jsme vlastně nové informace, prostě zopakovali trenéři, jako, co jsme prostě měli dělat, protože od začátku zápasu jsme tam do toho šli špatně, neplnili jsme povinnosti, které nám byly uděleny, takže proběhla trošku motivace a vrátili jsme se prostě potom o 100% víc koncentrovanější než na začátku zápasu. Proto jsem se ptal na ten začátek, respektive to, co se dělo v kabině, protože ten úvod byl velice překvapivý, ale ten druhý poločas už byl ve vaší režii, asi jste potom hráli to, co jste chtěli. Ano, přesně tak, je to tak. Měli jsme obranu danou, kterou jsme měli dělat a potom od druhého poločasu jsme začali plnit. Měli jsme víc doskoků, měli jsme tam chodit, chodili jsme a zároveň obrany. A prostě už to byl náš basket, tak jak jsme ho měli hrát.